Doprovázeli jsme paní Michaelu. Byla v 9. týdnu těhotenství a srdce jí trhalo na kusy pomyšlení, že by o své nenarozené dítě měla přijít. Až 80% žen se rozhoduje pod nátlakem. Myslíte si stejně jako my, že tohle není fér? Navrhujeme těhotenský příspěvek plošně pro všechny těhotné ženy na jejich podporu. Věděli jste, že až 27 000 žen, těhotných žen, propadá v našem systému tím, že nedosáhne na peněžitou pomoc mateřství, přestože byly ekonomicky aktivní? Požadujeme, aby vláda podpořila rodičovská stipendia pro studentky, které potřebují sloučit rodinu a studium. Navrhujeme také, aby rodinám s třemi a více dětmi, které jsou ekonomicky aktivní, bylo vráceno DPH z nákupu automobilu. A líbily by se nám bezúročné půjčky pro ekonomicky aktivní rodiny, které z důvodu většího počtu dětí potřebují řešit své bydlení. Kdyby se tohle všechno podařilo prosadit, bylo by to fantastické. Nám by se to moc líbilo. Co vy na to? Jestli máte stejný názor, přijďte nás v sobotu podpořit na Pochod pro život. Uvidíme se.